Vedení města právě předal staveniště v budově bývalé jídelny základní školy v Žižické ulici, kde vznikne nový domov seniorů. Vedení města předání staveniště budoucího domova seniorů pojalo poněkud slavnostněji. A kromě starosty a zástupců stavební firmy přijel i krajský radní pro oblast sociálních věcí Martin Hrabánek. Ten celý projekt pochválil. Místo symbolického stříhání pásky předal starosta města zástupcům stavební firmy klíče od budovy. Takže předávám klíče. Stávající domov seniorů má 58 lůžek a to prostě pro město naší velikosti a pro region Příbramska nestačí. Proto tedy dalších 20 lůžek má vzniknout v novém detašovaném pracovišti. Na závěr si přítomní prohlédli samotnou budovu jídelny, která se během roku promění na plánovaný domov seniorů. Více nám o chystaném domově seniorů prozradil starosta města Jan Konvalinka. Z toho stávajícího objektu zbyde v podstatě jenom skelet, to znamená všechno přijde zevnitř pryč a na to ještě na ten stávající objekt přijde jednopatrová nástavba. Součástí celé té rekonstrukce i revitalizace okolí, tady toho parčíku, který je okolo, vzniknou zde nové chodničky, nová parkovací místa, bude zde vysázena nová zeleň, takže v podstatě i to okolí toho budoucího domova seniorů projde zásadní proměnou. A kdyby měl být samotný domov seniorů hotový? Bude se stavět do března příštího roku. Tak je to dáno smlouvou s tím, že potom, až ten objekt bude hotový, tak se bude ještě dovybavovat mobiliářem, postele, kanceláře, prostě to, co k tomu patří. Takže zahájení provozu plánujeme zhruba na pololetí příštího roku. Na předání byl i místostarosta Martin Buršík, který má investice města ve své gesci. A ten nám k tomu řekl. No tak samozřejmě, že to je prostě další objekt ve městě, v centru města, který je ošklivý, takže jsem moc rád, že se zrekonstruuje a bude smysluplně sloužit. To je výborná věc. Určitě je skvělý, že tady budou vlastně nová parkovací místa, bude to sloužit přímo pro ten domov seniorů, takže se vlastně i to okolí toho objektu zlepší. Takže si myslím, že to je dobrý projekt a těším se, že bude dobře sloužit. Doufejme, že stavba poběží hladce a že se jí podaří dokončit v řádném termínu. S Příbrami Radek Cibor.